Samozřejmě, že jsme rádi, že jsme to dokončili do vítězného konce. Byl to těžký zápas, aby jsme vedli z toho špatného stavu, že tam něco padne, stalo se. Přímě věřil jste za stavu 1-3? Já jsem věřil, my jsme mali dva goly, nám rozdali dvojí třetiny, mali jsme tam šance, mali jsme tlak, sice nám tam ušli přesilovky, ale potom bylo dvojité, že jsme dali do další přesilovky a to nás zasnadilo. Kde byl ten rozdíl mezi tím, že začaly padat góly a že předtím nepadaly, protože ten tlak trval třeba 7-8 minut ke konci utkání? Já si myslím, že to je jak ve fotbale, už tam padaly góly 90. minutě, 95. na stejném čase, takže bylo to prostě jak to bylo a my jsme za to radili. Vy jste dával ten rozhodující gól krátce před koncem po přihrávce Tomáše Zohorny. Čekal jste tento záměr, že to Tomáš takhle čipne, hodí tam takovouhle žabičku? Nečekal jsem to, já jsem tam lončil do brány, či se to do mě neodrazí a on tak poklesl do pěti a padl s tím. Na začátku utkání jsem měl pocit, že tak tři čtvrtiny arény fandili Kanadě, těch posledních pět minut. Mně přišlo, že úplně všichni fandili Dynamu, tak jak tohle vnímá hráč? Já si myslím, že atmosféra byla super. Diváci hnali dopředu obě dvě mužstva a my jsme mali ten tak na konci, myslím si, že proto hnali nás a asi to hrajeme i na mužstvu pomalu. Za nějakých 13 hodin vás čeká finále, tak jak se na něj v tak krátké době nachystat? Musím jít čas skoro na hotel, najest se, dobře se vyspat a je to finále, takže necháme tam každý všetko a uvidíme, jak to dopadne. Matěj, díky a gratuluju. D plus D Elektromont. Komplexní realizace elektromontážních prací a výroba rozvaděčů. Hrdý partner Dynama Pardubice.